Vítám vás při oficiálním představení nového komiksu Když se Země chvěje. O cestě seismické vlny naší zemí, vydaného Geofyzikálním ústavem Akademie věd. Při této příležitosti jsme pro vás připravili krátké vstupy, jednak od autorů komiksu a také od tří hostů, kteří přijali naše pozvání a promluví o zemětřesení, o způsobech využití komiksu a také o praktických možnostech využití našeho komiksu při výuce na školách. Nejprve dejme slovo Aleši Špičákovi z Geofyzikálního ústavu, který nám řekne něco o zemětřesení a seismických vlnách. Seismické vlny vznikají při zemětřesení. Abychom si o nich udělali dobrý obrázek, tak je asi také dobré se o zemětřeseních něco dozvědět a něco o nich znát. Většina z nás vnímá zemětřesení jako jev, který je velmi neblahý, nebezpečný a jednoznačně negativní, ale minimálně ze dvou důvodů je toto hodnocení nespravedlivé a za chvíli se k tomu dostaneme. Tady u nás v Čechách a ve střední Evropě zemětřesení, speciálně ta silná, ničivá, běžná nejsou, prakticky se tady nevyskytují. A to má své příčiny. Naopak na jiných místech země jsou ta silná zemětřesení velmi častá. A tento rozdíl mezi těmi jednotlivými místy na zemi je způsoben tím, že ke vzniku zemětřesení je potřeba splnit několik podmínek a pokud v přírodě splněny nejsou, tak tam ta zemětřesení nevzniknou. A tou jednou z nich a patrně tedy tou, která o tom rozhoduje, je ta, že před zemětřesením musí předcházet dlouhodobý desítky, stovky, tisíce let trvající pomalý pohyb horninových bloků podél trhlin mezi nimi. Ta rychlost toho pohybu bývá od několika milimetrů až po, řekněme, 10 cm v těch nejrychlejších oblastech světa. A pokud tento pohyb na těch trhlinách probíhá, tak na zlomech je ovšem veliké tření a ty zlomy jsou schopny ho na nějakou dobu zastavit. Jsou tam různé prolákliny, kterými jsou ty horninové bloky do sebe zakleslé a není jednoduché těmi horninovými bloky posouvat. Ale staletí a tisíciletí těch pohybů nakonec vedou k tomu, že ta zlomová plocha se roztrhne, posunou se ty bloky obrovskou rychlostí o mnoho metrů, například při těch silných zemětřeseních, a to je vlastně ten samotný proces toho zemětřesení. Při něm se uvolní seismické vlny a je velmi zajímavé a pozoruhodné, že horninové prostředí v zemi funguje téměř jako ideální médium pro šíření seismických vln. Ony prakticky tu svoji energii neztrácejí a slábnout v úvozovkách takzvaně jenom díky tomu, že celá ta energie, jak se seismická vlna šíří dále po zemském tělese, do zemského tělesa, tak je vlastně rozložena na stále větší a větší plochu a tím pádem v tom jednom směru je té energie na tu seismickou vlnu méně. Díky tomu, díky této pozoruhodné vlastnosti horninového prostředí zemského tělesa, my můžeme i poměrně slabé seismické jevy, slabá zemětřesení na druhé straně zeměkoule zaregistrovat a naměřit na druhé straně zeměkoule. A nyní zpět k tomu, proč minimálně ze dvou důvodů nemůžeme zemětřesení hodnotit jako něco opravdu jenom neblahého. Tak ten první důvod je ten, že zemětřesení jako proces, který jsem tady před chvílí popsal, tak ty jeho problémy, které v společnosti způsobuje, jsou dané vlastně tou společností samotnou, že v místech, kde k zemětřesením dochází, staví objekty, které ta zemětřesení nevydrží, spadnou a to je příčina škod, obětí na lidských životech, ne to zemětřesení samotné, to je jedna věc. A druhá věc je, že bez zemětřesení a seismických vln, které se potom zemským tělesem šíří, bychom přišli o spoustu znalostí a informací, které vlastně potřebujeme.
Seismické vlny, seismická vlna není jedna, to je velký problém pro všechny studenty, kteří se musí prodírat teorií o seismických vlnách, je jich několik typů, ale pro vědce je to velmi blahodárné, protože čím více toho na tom záznamu vidíte, o to více můžete spekulovat o tom, kde se ty jednotlivé zajímavé věci na tom záznamu vzaly. Ta seismická vlna nese pro toho, kdo ji zaznamená, informaci nejenom o tom, jak vznikla při tom zemětřesení, ale také o tom, co všechno se s ní při průchodu horninami zemského tělesa stalo. Na různých rozhraních se odráží, lomí, je to podobné, jako to snad si všichni pamatujete z hodin fyziky už vlastně na základní škole, kdy jste si dělali různé pokusy s průchodem světla různými materiály. Čili seismické vlny v tomhle tom jsou velmi podobné. A my jsme se například o zemském tělese dozvěděli díky seismickým vlnám v první polovině minulého století, že zemské těleso je složené z několika velmi mocných vrstev, že tady existuje zemský plášť, že je tady zemské jádro. Později seismické vlny vedly k objevu, že zemské jádro má dvě části. Vnější je tekuté, vnitřní pevné a tak dále. Čili tohle bychom bez seismických vln nevěděli. Další důležitá věc, kterou nám seismické vlny umožňují poznat, je to, co se při zemětřesení stalo. A to je důležité třeba proto, že když vznikne zemětřesení, u kterého je obava, že po něm mohla vzniknout vlna tsunami, tak dneska systémy seismických stanic jsou velmi rychle schopné vyhodnotit, že zemětřesení bylo takového typu, že vlnu tsunami nemohlo vytvořit, a tudíž je možné velmi brzy tlumit nějaké poplachové aktivity a není potřeba utrácet vlastně velké finance na řešení nějakých scénářů nebo na přípravu nějakých scénářů, které se potom nenaplní. No a v neposlední řadě díky zemětřesením se rozvinul obor studia seismických vln, který původně byl se rozvíjel právě pro lepší poznání zemětřesení, ale postupně ve 20. století ho převzalo vyhledávání nerostných surovin, zejména vyhledávání ropy, kde se dovedlo studium seismických vln prakticky k dokonalosti a jejich dobré poznání a využití při průzkumu ložisek ropy a zemního plynu vedlo k výraznému zlevnění toho průzkumu. A je to vlastně, byl to rozvoj těchto odvětví průmyslu, vedl potom sekundárně k obrovskému rozvoji jiných geofyzikálních metod a ty zase se potom vrátily do základního výzkumu o poznání v lepší kvalitě. Čili bez zemětřesení bychom byli o spoustu věcí ochuzeni a dozvěděli jsme se hodně o nich samotných, o zemském tělese a o dalších záležitostech právě díky tomu, že můžeme pozorovat po celé zeměkouli seismické vlny, které při zemětřesení vznikají. Nyní se s vámi o svoji zkušenost s kreslením komiksu podělí autorka kreseb. Dobrý den, jmenuji se Karolina Kučerová, jsem původním vzděláním a profesí grafička. Věnovala jsem se dlouhé roky tvorbě log a reklamy, tisků a příbuzných oborů. A před nějakou dobou jsem se začala věnovat spíše ilustraci a kreslené ruční tvorbě. Takže vždycky jsem chtěla dělat komiks. Ale chyběl mi dobrý scénář, chyběl mi skvělý příběh, takže když mě potom oslovil Petr Brož s Matějem Machkem, abych pro Geofyzikální ústav Akademie věd nakreslila komiks o seismické vlně, tak jsem potom rychle skočila, protože takhle skvělý příběh člověka jen tak nepotká. Dílo vznikalo velmi kolektivně, byli jsme na to čtyři, ale v některých fázích nás bylo víc, protože odborná konzultace byla v tomhle případě nutná, bylo tam spousta odborných věcí, ale i přesto jsem dostala volnou ruku, co se týče grafického stvárnění, což je znám každého ilustrátora, příliš mi do toho nekecali, jenom kontrolovali, aby bylo všechno vědecky správně. Takže mi pod rukama postupně vyrostlo velice komplexní a ornamentální a grafické dílo. Sama jsem to nečekala.
a jeho rozsah se taky trošku navýšil oproti předpokladům, takže vlastně vznikla poměrně velká věc. Ukázalo se, že je skvělým způsobem dělat komiks tak, že spojíte vědu, věci, které víme, které potřebujeme vědět, spojíte napínavý příběh se superhrdinkami, s postavami ze života, spojíte grafické vyjádření, které není příliš ničím omezené a dohromady vznikne takováhle skvělá věc. A já doufám, že v příštích letech budu pokračovat a že se budeme moc těšit na další příběhy. A teď poprosíme Michala Jareše z Ústavu pro českou literaturu Akademie věd, aby nám přiblížil, jaké jsou možnosti využití komiksu než jen pro zábavu. Dobrý den. Já bych měl krátce pohovořit o tom, jak se komiks využívá při výuce a jak vůbec se edukativní podoba komiksu za těch, řekněme, skoro 180, 190 let, co známe moderní komiks, změnila. Ono už ve 30. letech 20. století se komiks jakoby začal víc využívat právě pro výuku a nebyl brán už jenom jako něco, co má vyloženě pobavit, co má spíše karikaturní formu anebo formu pro děti a mládež. Ale myslím, že velký boom toho, jak se začal komiks používat pro výuku, začíná někdy až v 80. letech 20. století. A obrovský nárůst je po roce 2000. Dnes ve světě existuje řada publikací o tom, jak používat komiks pro výuku. Bohužel většina z nich je v angličtině, ale zároveň myslím, že mnoho učitelů může sáhnout po tom, co vychází u nás, a používat zejména v humanistických a humanitních vědách, například pro výuku dějepisu, kdy existuje řada komiksů, které jsou velmi kvalitní a zpracovávají nejrůznější historické látky, ať už formou, řekněme, víceméně hodně obrázkovou, jako jsou populární obrázky z českých dějin a pověstí Jiřího Černého, které vychází už od 80. let, jsou i parodovány a zároveň pro, řekněme, nejmenší nebo pro první stupeň se dají využívat jako nějaký vstup právě do toho, jak chápat historii. Vedle toho samozřejmě pro vyšší ročníky lze použít několik překladových komiksů, které se týkají zejména takových těch velkých událostí a velkých traumat 20. století, jako jsou například Holokaust v komiksech Arta Spiegelmana Maus, anebo v přepracování, v komiksovém zpracování deníku Anny Frankové. A vedle toho samozřejmě existují třeba i komiksová zpracování komunistického manifestu, což je velmi specifické, ale zároveň myslím, že to svým způsobem dokáže zajímavou formou podat něco, k čemu by se čtenář jen těžko dostával. Vedle toho používání historického zpracování komiksů máme pak různé podoby toho, jak lze komiks využít. Namátkou lze vzít třeba komiks Economics, který vyšel v nakladatelství Paseka a který říká o tom, jak funguje a i nefunguje ekonomika, což je pro lidi zejména mimo právě finanční sféru dost zajímavý pohled na vlastně někdy bizarní a někdy vlastně náhodný tok peněz a podobných věcí. V 80. letech u nás, a to jsme vlastně blízko té ekonomiky, vycházel komiks, který vydávala Česká státní pojišťovna o dvou pejscích Labkovi a Ťapkovi. A jejich dobrodružství byla zpracována právě z pohledu
pojišťovenství, takže další způsob, jak využít podobu komiksu pro jinou, pro jiný účel, pro hlavně ten výukový. No a když už jsme u tadyhle z toho, jak vlastně použít komiks jinak, tak existuje řada komiksů, které nám říkají, jak se něco naučit, nebo jak se případně nějakým způsobem informovat nebo bránit. Evropská unie vydala řadu komiksů, které jsou dostupné ve všech jazycích Evropské unie, které nám ukazují, jak třeba unie funguje. Vedle toho nejrůznější agentury využívají komiks proto, aby ukázali třeba, jak mohou neslyšící najít práci, nebo jak máme správně recyklovat, což je velmi důležité, a nebo to, jak se bránit proti takzvaným šmejdům, což je zas komiks určený pro starší generaci. Myslím, že když už jsme naťukli tohle, tak bychom mohli připomenout i komiksy, které nám říkají, jak něco funguje. Třeba jak funguje elektrická energie, anebo jak můžeme správně včelařit, také existuje takový komiks, anebo to, jak fungují forenzní vědy. Tenhle ten krátký přehled vám vlastně říká, že komiksem se dá zpracovat všechno, protože jeho výhoda je v tom, že kombinuje několik druhů umění. Jednak prózu nebo literaturu, film, stejně tak jako obrázkové knížky a všechno tohle dohromady nám právě takovouhle formou dokáže celkem příjemně a srozumitelně, dnes už srozumitelně zprostředkovat. Ale vždycky záleží na tom, jak je ten komiks udělán, protože i když ponese sebe zajímavější myšlenky a bude zpracován nudně nebo staticky, tak se takový komiks vlastně nebude číst a nebude využívat tu komiksovou řeč, která je potřeba. Já si myslím, že představený komiks Když se země chvěje čtyř autorů Karoliny Kučerové, Lucie Lukačovičové, Matěje Machka a Petra Brože je vlastně šťastně zvolen. Námět je srozumitelně podán i pro laiky nebo pro ty, kteří se nevěnují přímo třeba seismologii a podobně, ale zároveň je velmi originálně zpracován. Myslím, že mu velmi sluší právě ta černobílá podoba a v tom, jak využívá jakoby trochu akční podobu i trochu, řekněme, snově psychedelickou, tak tím ukazuje něco, co ponouká vaši pozornost a co si vás vlastně získá v tom, abyste se k takovému typu nebo typu komiksu vrátili. Děkuji. Za komiksem stojí i autorka spisovatelka a ta nám teď poví, jak se jí psal text pro Bubliny komiksu. Ahoj, já jsem Lucie Lukačovičová, jsem spisovatelka a překladatelka. Mám vydaných 5 románů a něco přes 100 povídek, většinou v žánru fantasy nebo science fiction. A právě u komiksu o seismických vlnách jsem dělala texty. Dřív jsem si komiksu v podstatě moc nevšímala, protože jsem si myslela, že to jsou jenom obrázky s trochou písmenek. Ale pak jsem narazila na díla jako Oubarova Vrána nebo Gaimanův Sandman a uvědomila jsem si, že komiks může vyprávět i hodně složitý příběh a to mě naprosto nadchlo. Takže tohle pro mě byla obrovská příležitost a výzva. Najednou jsem kromě slov měla k dispozici i obrázky. Najednou byla možnost spolehnout se na detaily, kterých si všimne pozorný čtenář v obrazu, nebo na němá políčka, kde postavy nic neříkají, ale jejich výraz říká všechno. Najednou jsem měla spoustu prostoru. Kosmické hlubiny, všechno pod povrchem Země. A co se týče tématu, tak mě ve skutečnosti na škole fyzika ani zeměpis moc nebavily. A začala jsem se jimi zabývat víc a docenovat je až teď, když jsem je začala potřebovat kvůli svému vlastnímu psaní.
A říkala jsem si, sakra, co mi trvalo tak dlouho. Tohle je zajímavý. Tohle, o tomhle chci vidět víc. Třeba vůbec jsem netušila, že vlna tsunami se po moři v podstatě šíří nenápadně, vlastně se plíží, protože většina její masy je pod hladinou, dokud se nepřiblíží na mělčinu u pobřeží. Takže já jsem se to ohromně užila a doufám, že si komiks o seismických vlnách užijete stejně jako já. O svoje nápady, jak použít komiks ve výuce, se s námi podělí Aleš Beran, učitel fyziky na gymnáziu Voděradská. Ahoj. Mám tady před sebou komiks z Geofyzikálního ústavu, Když se Země chvěje. Každopádně vnímám ten komiks tak, že určitě sám o sobě jako ta forma je vhodnější a asi by byla i kladněji přijímána na nižším stupni gymnázia, potažmo na základní škole. Ale zároveň ty otázky, které ten komiks nějakým způsobem nastoluje nebo prezentuje nebo odpovídá na ně a podobně, tak jsou spíš vhodné pro řešení na tom vyšším stupni. Jo, to znamená, že je tam dát tím pádem, co to může, jakoby je to předurčeno k použití jak na základní škole, tak i na střední, obojí si nějakým způsobem dokážu představit. Každopádně, co je na tom zajímavé, je to, že tam je dost otázek, které ten komiks nějakým způsobem nakousne, nedořeší nějak do hloubky, což samozřejmě by v tom formátu vlastně ani nějakým způsobem nebylo možné. Ale každopádně je to, může to být takový jakoby impuls k tomu, aby ty žáci se tomu nějakým způsobem víc věnovali. Jo, to znamená, můžou tam vznikat otázky, co se děje, proč se děje, mám tady nějaké vlny, teď mi se šíří, proč se šíří tady pomalej, tady rychleji, proč se mi dělí na rozhraní, proč jedna jde po povrchu a tak dále, jak vůbec vzniknou a podobně. To je tam jako naťuknuto a může to dobře vést k tomu zájmu žáků o to, jako ten problém uchopit nějak jakoby v komplexnosti a může to vzbudit v nich ten patřičný zájem. Jo? Dovedu si představit, že půl dne můžeme věnovat tomu v rámci těchto dvou předmětů fyziky, zeměpisu, práci s tímhletím komiksem, jo, k řešení otázek nebo nejdřív k nějaké identifikaci otázek, které z toho vyplývají, co mě napadá, hledání odpovědí, dávání dohromady potom nějakým způsobem toho, co jsem se dozvěděl, co by jsem ještě chtěl vědět. Jo, a hodně bych to zakládal vlastně na práci těch žáků, kdyby vlastně ti oba učitelé odborní by potom samozřejmě pro ty žáky byli spíš jakoby průvodcem než nalívačem nějakých znalostí do hlavy a podobně. Stejně tak si dokážu představit i práci s tím komiksem doma v rámci nějakých domácích úkolů, třeba dlouhodobějších, kdyby ti žáci mohli si to vlastně projít komplet, identifikovat si doma otázky, snažit se na ně jakoby odpovědět a hlavně by to mohlo vést k tomu, že si ty odpovědi najdou a pokusí se nějakým způsobem potom prezentovat těm ostatním. A teď nastává okamžik, kdy každý nějakým způsobem objeví něco jiného v tomhletom oboru, můžou si to mezi sebou porovnat, můžou navzájem si oponovat a tak dále. Další věc je ta, že teda ten komiks představuje nějakou problematiku, která je svým způsobem okrajová. Není to nějak zvlášť populární a v okamžiku, kdy já ten komiks začnu číst, tak tu zvědavost to vzbuzuje. Jo, to každopádně, protože jsou to věci nové, které každý ví, co je zemětřesení, ale už málo se ví o tom, jakým způsobem vzniká a jaké všechny procesy nějak ho vlastně doprovázejí. Jo? Takže svým způsobem to může vést i k nějaké takové, řekněme tím ošklivým slovem, jako k osvětě, i o tom oboru, i o tom, co je vlastně náplň, nebo jedna z částí náplně práce
třeba geofyzikálního ústavu, i když vím, že to je jenom maličká část. Ten komik se velmi zdařilý po, nejenom po obsahové stránce, ale samozřejmě po výtvarné. To znamená, že pakliže škola má nějakým způsobem vzdělávat žáky, tak do toho patří určitě i, nějakým, i nějak jako estetická výchova. Že jo? No a ten komiks k tomu velmi dobře vlastně přispívá. Rozhodně, kdybych to tak shrnul, tak inspirací to může být, použitelné to je a budeme se těšit, jestli bude další pokračování toho komiksu na to, jak s jakým dalším dílem případně autoři přijdou. Takže hodně zdaru. Na závěr krátce pohovoří Matěj Machek o tom, proč se s Petrem Brožem do přípravy komiksu pustili a jaké jsou plány do budoucna. Myšlenka komiksu o seismické vlně vznikla, když jsme se s kolegou Petrem Brožem bavili o tom, jakým způsobem vlastně popularizovat náš ústav a jakým způsobem dát vědět o tom, co my tady děláme. O komiksu jako zdroj informací z přírodních věd jsem přemýšlel už nějaký čas, ale vlastně mi chyběl jakýkoliv nápad na příběh, protože geologové rádi vyprávějí příběhy, ale v okamžiku, kdy mě napadlo, že vlna vlastně seismická, když se objeví na seismogramu, tak v sobě nese právě záznam své cesty skrz zemi a to mi přišlo jako dobrý nápad na příběh pro komiks. Komiks jsme se snažili tvořit kolektivně s tím, že já a Petr Brož jsme přinášeli informace, které chceme, aby v komiksu byly a společně s dámami jsme se snažili vymyslet příběh, který by byl napínavý a logický a zároveň jsme se snažili vymyslet, jakým způsobem nebo co chceme zaznamenat v tou grafickou stránkou toho komiksu. Myslím si, že tenhle způsob práce byl dobrá volba, že se nám povedlo skloubit informace, které chceme sdělit čtenáři s tím, aby neutrpěl příběh a zároveň, aby to bylo graficky výrazné a zajímavé. Komiks jsme připravili ve spolupráci s Planetáriem Praha a Evropskou kanceláří pro vzdělávání o vesmíru, ESERO. Když budete mít zájem, tak náš komiks je zdarma ke stažení na našich webových stránkách a postupně by se na našich stránkách měl objevit další jazykové verze našeho komiksu, protože plánujeme ho přeložit do několika evropských jazyků.